Že OK, let's go, já vás vítám u další epizody na hru Bulletstorm. Jsme tady dnes u páté epizody, jak jsem řekl, s tímhle, s touhletou věcičkou, co nás chtěla minule zabít, viď? Přiznej se, hajzle, moc nečum. Tak, C Smash. Hra vám vždycky krásně napoví, co dělat. Ťáv! To je vončo. Tak, a nejenže umí takhle hezky praštit, ale umí takhle pěkně střílet. Jak to řekl pěkně Grayson? Barrel go boom. Dobře. Půjdeme na to. Tak pojď. Ťap, ťap. Pojď, těžkopádinče. Prásk. To je vončo. Tak jo, jdeme na to. Já to zatím budu ovládat tady odsaď. Kurva, fagot. Hehehe, feel throttle. Dobrý. Haha, bost. Super, yo. Hele vás, debilové, haha, jak se vám to nelíbí, co? Naaa! Hele, další blbeček. Pojď si, hajzle. Bost, fuel throttle. Ne, to je vončo, pojďte si, šmejdi, pojďte mi. Vypadá to tam na dalšího bose, jo. Byl tam další bosík, tady můžete vidět, jak se pěkně rozlítnul. A shit. A prásk. To je ončo, oh shit. Haha. Kurva fuck. Dobře. No tady můžete vidět, že obřík nám udělal s autem Foodfish. Tak jo, jdeme do ní. Tak můžete vidět, jak krásně tady ty hajzlové chcípaj. Oh shit. Shook, fuel throttle. Co, jak se ti to bude líbit, vrtulníčku? Tohle toto je docela nuda, ale když se to tak vezme. Nechci chcípnout, nechci chcípnout. Když by mě trefil ten charge, tak by mě... Tak bych chcípnul určitě, ale... Co ty na to, hajzle, co? Kam to jdeš, ty blbče? Oh shit. Co? No, konečně. To je vončo, tak se to dělá. Fuel throttle, ou. Oh. Huh. Kurva fuck. Kurva fuck. Co blbče? Pojď si s vrtulníčkem. Ou, mám rád věci na ovládání. Ale většinou jsem dostal na ovládání jenom autíčko, nebo vrtulníček, ale... Nikdy ne, celou takovouhle střílející nebezpečnou krávu. Ťáv. R. Dobrý. Žuch. Haha. Ou, nechci dostat svým ocasem. Teď on tady musíte už jenom stát.
pohybovat se tak, aby vás nikdo z těch hajzlů netrefil. Ťaf. To je on čo? Kurva! Grey, kdyby si víc střílel místo toho svého blbýho zpěvu. Kurva fuck! Ne, já to nechci dělat odznova. Jo, tak dobrý, toto budu dělat jenom tady odsaď. Naštěstí. Cože? Prej, attack my pet. Já. Odkud to na mě jde? Tak, tamhle to rozstřílím. Tamhle to nahoře rozstřílím, hahaha, jak hezky odletěla kostřička. Ani se nestačil moc divit. Něco mě tu docela regulérně ohrožuje, to je tady ten hajzl, co je nahoře. To je on čo. Oh, musím si dát už take cover, už mám moc. Angry style? No, dobře. Dobrý, Grey, střílej. Teda, spíš robote, střílej, Grey, řiď. Jo, jo. Vypadá to, že Grey má smysl pro humor a hudební sluch. Dobrý, Fuel Throttle. Yo man, dobře. Je tu ještě něco, what's next? Ještě tohle. Oh shit, oh shit, oh shit. Oh! Já se skryju. Oh! To je moc, to je moc. Střílejte radši do robota, ne do mě, já tu nejsem. Tak, prvního máme. Kurva fagot. No teď se blbče. Tak, dalšího vrtulníčka mám. Dalšího zmrdance. No a vypadá to na docela dobrý cover tady. Fuel Throttle, jo. Oh shit! Zas nějaký podělaný vrtulník. Kde je? Kde je? Oh shit, on je tamhle. Pojď Grey, pojď Grey. Ale ty vrtulníky, jak jsou malý, tak jsou nebezpečný. To je hajzlovský. Tak, já se moc omlouvám, já se teďko musel docela soustředit, tak jsem se tvářil jak naprostý kakabuz. Kurva. Furt abych chrchlal. Kurva fuck. Co to po mně střílí? Huh? Odkaď ale? A někde zblízka, ne? Tady to není. Jo, tady je zhora! No, to je on čo, proto jsem ho nemohl najít.
Tak, dobře. Co? Je tu ještě někdo? Co? Nebo tady? Nebo tamhle? Oh shit. Jo, tady. Haha. Dobře. Tak tady, see to push. Prásk. Hlavou se do toho opři, blbče. A jo, vonče. Vypadá to, že toho schudáka moc nezbylo. Já, mě furt sedí záda, to bude těma komárama pořád. You will be remembered. Aha. Grejovi tu přirost k srdci jistý mazlíček, ale toho už se nebudeme nijak moc do toho domýšlovat. A půjdeme do akce. Konečně trošku toho... Pojďte vysvinět! Jako mi byl jediný velký fail, a to kdybych vypnul nahrávání. To se nestalo. Tak, v každém případě, jdeme do další kapitoly. Už se na to těšil. Runner díve. Jap. Tak, space to continue. Jde se na to. Woohoo! Trošku lag. Ale mám furt 25 až 27 FPS, což je v pohodě. Tak. Já jsem skrz to úplně zapomněl, jak dlouho jsem nenahrával, jak se ta hra vlastně kurva hraje. Ou, ty vole, Ishi, dávej si většího bacha. Oh shit. Kurně fuck. Je to to hororově vyhlížející? Je to ta stres dalí? Kik. Tak. Líšní to, šup. Dělej kokote. A dovnitř. Hop. Uhu. Au. Kurně fagot, to muselo bolet. Tak jo. Nevím, jak dlouho nahrávám. Ale proti minulýmu videu, který byl opravdu hodně krátký, udělám tohle třeba trošku delší, takže ono to vadit nebude. Dropkit detected. Dropkit máme tady. Takže počkat. Já si první udělám menší kokotinu. Jdou zlíšnout hajzlové, nejdou. To je škoda. Kurník, už bych se do toho hajzla mohl taky trefit, co? No, sláva, exterminátor plus 100. Tak jo. Podíváme se, co tady máme. Jo. Já si určitě koupím tampr. Určitě si ho vylepším. Určitě si koupím tampříky. A určitě tady do toho mám všechno až na pár nábojů. Tady do toho mám všechno až na pár chargeů a taky pár nábojů, známe to.
Ty vole, já jsem si tady ještě nedal upgrade a kapacity. Potom ještě budu muset udělat. Tady tu brokovnici tu asi používat nebudu. A do flail gunu charge not available, takže tím bych to bral asi za ukončené a budeme se podívat, co je to tady. Creep starf. No, chlapci poznali něco málo hezkých lidí, zřejmě, nebo něco málo hezkých věcí. Já nebudu předbíhat. V každém případě si odkašlu, nebojte se, nekašlu na to, jenom si odkašlu. Ale jedeme nahoru. Co vy na to? Co, byli byste rádi? Checkpoint, to jsem rád. Very nice view. Dejte to na pohledy. To je vonč. Tak, ty vole, mě zase trošku klesly FPS. Ty vole, zase, 10, 12 FPS. To bude tou spoustou vodu, co tu teče. Tak. Creepsdorf. Jo, totally different gang. Ha, ha, ha. No, trošku jiný gang, no. Tak dobře. Tohle to dělá tampr. Co máš, hajzle? Můžete se podívat, že tyhle ty hajzlové jsou rychlejší než jsou rychlejší než můj líš. Takže je nemám rád. Co? Šmejde? Už jsi si to rozmyslel? Bullet slide za 25. Tohle to mi tak chybělo. Ono přece jenom hrát si s robotem byla docela legrace. Což o to? Ale tady přece jenom, ale moc skillshotů s tím nebylo. Budeš... Tak se budeš do kde je srát, jo? Hajzle, bullet kick za 25, to je on čo. Tak, tady si vezmu něco málo lootu. A půjdeme dál. Tak, je, tady jsem mohl dát na vůdu dol, já. No neva. Jinak to není refracku. Blesk! Voodoo doll! Yo man! Škoda, že tohle to nemůžu kopnout. Environmental! Jaf! Tu máš, mi jde hezky, jak odletěl, co? Hehehe. Je tu někdo? Nikdo tady není. Ale tady někdo je. Tak dobře, pustíme se do nich. Haha, to je ončo. Já dám tady menší sklus, abych se mohl krejt. Co ty šmejde? Tak a ještě ty tam nahoře, co? Tu máš, hajzle, jo, proti mýmu kopu není dost rychlej nikdo. Iši, prosím tě, neser se s tím kriplem, uhu! Ty vole, počkej, aby tam nezarazil tu dráhu, to bych byl nerad, když bychom po dráze nemohli potom ještě sjet dolů, no my po ní potom stejně dolů nejedeme, takže to nevá, ops. Škoda. Bylo by pěkný, když by se mi to podařilo odpálit ve vzduchu. To jsem měl zkusit spíš flailgunem. Oh shit, dobře.
Můžete slyšet, že nás tady ostřelujou novým typem zbraní. Ou! Oh! To jsem nechtěl, to jsem nechtěl! Uf. Oh! Tak dobře. Tamhle jeden je. Headshot, dobře. Tak dobře, já si vyměním flail gun za sniperku. Vezmu si tady náboje do sniperky. Nebo já nevím, počkat. První je, koho zastřelíme s tou sniperkou. Jinak sniperka, to je velice jednoduchá věc, ale docela mi trvalo, než jsem to pochopil a než jsem se s ní naučil. Ukáže vám, kde je cíl, a vy potom jednoduše myší navádíte střelu přesně tam, kam má. Jednoduchý. Když tak Ečkem dáte return a ukončíte zaměřování. Oh shit! Škoda. Trefil jsem tady stěnu. Výhodu to má v tom, že já takhle vystřelím někam úplně do řitě a potom ho takhle pěkně trefím do koulí. Oh shit! Dobře, nebudu už tolik blbnout. Tamhle ještě jeden. A vidíte, střelil jsem někam úplně do řitě a ňaf! Headshot! To je vončo. Tak, počkat. Já si tady vezmu náboje. Ano, správně do snajperky. Škoda, tak tohle to už vypadá prázdná. Počkej, iši, já tě hnedka dohoním. Vezmu si Peacemaker Carabine. Nebo Carabine, nebo nevím, jak se tomu nadává. Půjdeme do toho. Mám 1440. SP nějakých S-pointů. Těch dropkit pointů nebo tak něco. Tak. A právě teď se blížíme ke konci dnešního videa, protože tady jestli bude nějaký další automatický uložení, nějaký checkpoint, tak u něj už skončíme. A budete se těšit na další díl. Oh shit. Ty vole. Fuck. Tak tady to vypadá jako po nějakém řezníkově řádění. Jestli někdo posloucháte řezníka. Tak jo. Já si určitě... A ammo fuel, já do toho... Upgrade kapacity já dát nemůžu, škoda. To nevá, tak si koupím něco málo nábojů do karabiny. Což bude všechno. Půjdeme do toho. Tak, tady využijeme určitě co jiného než snajperku. Trošku blbá střela, kamaráde. To bude možná tím, že nemá líš. Haha, mlask! No. Přímo do prdele, jo! Oh shit, tamhle nahoře je jeden. Neser mě! Jo! Tak jo. Ale můžete vidět nějakou rozprcanou loď. To jsem si vzpomněl vlastně RIP mojí lodi. Kterou jsme rozprcali tamhle nahoře, vysoko v horách. Někde. Oh shit! Dobře. Tak mám Grejovi udělat čas na to, aby mohl dělat na tom stole. Ťaf! Přímo do žeber. Ou. Oh. Co vy blbci? To se vám nelíbí, vezmu to přímo po trajektorii tvojí střely. Mlask! Ne! Ty vole, jak proletěl tou stěnou a pak ještě podlahou, co?
Tak dobře. My run is so fast. Ty vole. Mlask. Pojď, hajzle. Vidím, že už na mě míříš. Právě si domířil. Ty vole, target lost. Do řiti. Oh shit, oh shit. Je, yeah, že by tu byly náboje do sniperky někde. To by bylo milé. To by bylo poměrně milé od tvůrců této jistě skvělé hry. Co? To je ončo. Ťa! Přímo do ramene. Au. Chtěl bych. Au. Dám si tady cover. Tady můžete vidět hajzla, jak jsem mu pěkně naletěl ze zhora. Au, zase do ramene. Užil si to. Co ty šmejde? Váh. Hops. Woohoo. Tak, to bychom měli. Tak, máme dalších 5 nábojů. Využijeme je velice dobře. Target last. Co to? Tak počkat, já ho ještě odst... Tak to jsem nepochopil. Tak, tady to líšnu a jdeme do nich. Já si tady vezmu z dropky tu. Šup. Mám jenom 160, to je blbý, to je pech. Škoda. Emo klip je za 500. Ou, co to dělám? Jsem to escape mačkal nějak moc. Nebo já pozbírám náboje ještě od šmejdů tady. Nelez mi do vektoru střel, debile. Ha, hele, vidíš, kdybyste tu nenechávali ty blbý šlupky od banánů, to by se to žilo líp, víš, že jo, no jo, já to říkám vždycky. Blbec tady uklouznaní neví proč, ty vole, to je ale hezký člun. Jeden peacemaker, druhý peacemaker, já si vezmu screamera. Tak, headshot. Cože? Ty se nechceš nechat trefit? Ťaf! Hajzle, pse, kací! Hops! Co ty, hajzle? No já ti to říkal. Tak, beru si screamera. A jdu po vás, vy šmejdi. Je, to jsem doufal, že dostanu aspoň environmental. Nic nechutná líp než headshot se screamerem. To už po druhý nedáš. Šup, haha, šplouch, fish food za 50. Ustřelil jsem ti koule krásně. Tak jo. Nelekni se, Ishi. Na mě to nezabírá. Z jednoho prostého důvodu mám gravitační boty. Tak, já bych si měl přebít. To je krásně, jak vždycky protočí. Jak vždycky takhle protočí ten kvér. Yo, man. To mám za 900. Co? To mám za 500. Emo clip. Velocity. Charge is not available. Aha, škoda. Asi koupím emo klipy do screamera. Tak, a to bude asi tak všechno. Šup. To je onča. Kam jdeme dál? Ishi, veď nás. Šup. Já jsem tady už připravený hezky s pistulkou. Tak, a jdeme na to. Šup, dělej. Ishi, neser mě. Chceš pomalej. Tak, tady je checkpoint, takže, dámy a pánové, já doufám, že se vám moje videa líbí a tohle to se vám taky líbilo.
Takže jestli se vám líbilo, dejte mi like. Jestli se vám nelíbilo, tak vy třeba polipte prdel. Jestli se vám líbím já, dejte mi odběr. Těším se na další videa, mějte se Warfareově, ahoj!